Ahoj, já jsem Oli a v tomhle díle se budu věnovat magnetickému kvantovému číslu. To vždycky považuji za nejvíce abstraktní, proto ho trošku více přiblížím. Magnetické kvantové číslo se tedy označuje M a jeho matematické vyjádření je tedy, že nabývá hodnot od minus L přes nulu až po plus L. Tím pádem tedy víte, že se musí odvozovat z předchozího, nebo v předchozím videu jsem vysvětlila to vedlejší kvantové číslo a to se právě označuje L. Čili v této definici vidíme, že ho odvozujeme právě z toho vedlejšího kvantového čísla. No a definice, která zní, co vlastně popisuje magnetické kvantové číslo, je, že určuje orientaci orbitalu v prostoru. Co to ale znamená? Uvědomte si, že žijeme ve 3D prostoru. Čili já jsem si to takhle zjednodušeně napsala jakože do tří os na mojí tabuli, ale prostě je to, žijeme ve 3D prostoru. No a tady je vlastně důležitá jedna věc. Když se bavíme o orbitalech S, P, D a F, tak jste pravděpodobně už slyšeli, že jim jsou přiřazené také určité tvary. To znamená, orbital S se označuje, že má tvar koule. Orbital P vlastně má prostorovou osmičku, to znamená takhle jakoby dvě dlaně dohromady, to znamená, to je prostorová osmička. Orbital D má poté je to spojení jako těch dvou prostorových osmiček, takový čtyřlístek, který je prostě různě v prostoru. A orbitaly F jsou už velmi složité, jsou to kombinace různě jako takových těch, jak už prostorových osmiček, čtyřlístků, případně i jsou tam jako koule. To znamená, jsou to velmi složité útvary. No a když si to vysvětlíme jednoduše, co znamená vlastně orientace orbitalu v prostoru, třeba na tom orbitalu P, což je prostorová osmička. Uvědomte si, že když kreslíme prostorovou nebo osmičku prostě nějak do prostoru, tak ji napíšu takto. To znamená, pokud si ji představíme takto v prostoru, tak ji můžeme nakreslit tímto způsobem. Jenomže když si uvědomíte, tak my v tom prostoru, pokud stále zachováme jako kdyby ten počátek souřadnic D, tak my vlastně tu prostorovou osmičku najednou můžeme otočit. Ona bude vlastně takto. Ale pořád se jedná vlastně o orbital P, to znamená, máme ho natočený podél té osy Y. No a samozřejmě potom máme ještě třetí možnost a to je vlastně tato, to znamená podél osy Z. A tím pádem vidíte, že on neexistuje jako jeden jediný orbital P, který má tvar prostorové osmičky. Ale tím, že my ho můžeme natočit prostoru třikrát různě podél tří os, X, Y a Z, tak vlastně existují tři orientace v prostoru orbitalu P. A konkrétně tedy si možná uvědomujete, že ve škole jste kreslili vždycky na papír nebo do sešitu jste kreslili tři čtverečky. A proto vlastně orbital P my označujeme potom jako ty tři čtverečky v tom sešitě. Jo? Když o nich se bavíme, tak opravdu existují tři orientace orbitalu P. No a jak to s tím souvisí s tou definicí matematickou? Pokud se bavíme o orbitalu P, tak jeho hodnota vedlejšího kvantového čísla je jednička. A jednička tedy znamená, že když máme L rovno jedné, toto je L, tak si jenom dosadíme do této definice. Minus L znamená hodnota minus 1, poté jdeme k nule, to znamená máme nulu, a plus L znamená plus jednička. A teď se na to podívejte a uvědomte si jednu věc. Tady máme tedy to, že máme minus jedničku, nulu, jedničku, to jsou tři čísla a v prostoru existují tři prostorové orientace. Proto do sešitu zjednodušeně píšeme tři čtverečky. A takhle to souvisí vlastně s každým tím orbitalem. To znamená z té matematiky, z té matematické definice, my vždycky jako kdyby, jsme schopni vypočítat ty hodnoty a ten počet těch čísel, který nám vyjde, je počet prostorových orientací daného orbitalu. To znamená, ukažme si to na orbitalu S. Orbital S má tedy hodnotu 0. Tím pádem je jasné, že minus 0 plus 0 to samozřejmě nepíšeme, proto matematicky vyjadřujeme orbital S jako 0. A tím pádem má jednu jedinou prostorovou orientaci a to je tedy zapsáno poté v sešitě jako jeden čtvereček, jako orbital, o kterém se bavíme. A když si to zase představíte na té prostorové ose, bavíme se orbitalu S, ten má tvar koule. A když si uvědomíte, když vlastně dáte kouli prostě nějak do prostoru se středem té koule v tom počátku souřadnic, jakýmkoliv způsobem ji natočíte, stále je to stejná orientace, pořád vypadá stejně. Proto vlastně orbital S v dané sféře vždycky existuje pouze jeden jediný.
No a vaším úkolem je samozřejmě si zkusit dopočítat, kolik celkově prostorových orientací má orbital D a kolik prostorových orientací poté má orbital F. Napište si, jak ty hodnoty, které vychází z této definice, tak si samozřejmě uvědomte, kolik potom vlastně kreslíme tedy těch čtverčků, čili počet těch prostorových orientací. U toho orbitalu F jich vyjde opravdu hodně, proto je vlastně už těžké jako kdyby je zakreslovat přímo jenom takhle jednoduše v tom 2D ploše, co mám tady. To znamená, teď se podívejte, jak vlastně skutečně vypadají ty orbitaly. Když je máte i krásně popsané podle těch os, to znamená, tento obrázek je opravdu krásná ukázka na to, jak byly vypočítány tvary těch orbitalů. A koukněte se, a pokud budete jako kdyby se připravovat třeba na různé přírodovědné obory nebo na medicínu, věnujte pozornost i tomu označení. To znamená, pokud se vrátím zpátky k těm orbitalu P, tak tím, že máme tři vlastně typy orbitalů P, tak se označují jako takzvané PX, PY a PZ. Jo, takže věnujte pozornost i tomuto, v některých učebnicích to už také uvidíte, ale v těch starších vydaných vlastně ještě si tu představu o tom, jak vlastně vypadají orbitaly, nemůžete úplně celou udělat. Takže toto je magnetické kvantové číslo a zkuste tedy doplnit ty hodnoty. A v příštím videu se podíváme na poslední kvantové číslo a to je spinové.